Jsem na tebe čekal Bůh ví jak dlouho. Já jsem se byla projet na kole. Tak si mě mohla vzít sebou, ne? Tohle je pro tebe. Já ale nemám narozeniny. No to jen tak. Protože to včera bylo skvělý. Včera to hlavně byla chyba. Chyba? Lukáši, každý myslíme na někoho jiného. Ty na Týnu, já na Janka. A občas nám to prostě ulítne, to musí přestat. Počkej, jak ty víš, že já myslím na Týnu? Vím. A drž se toho, budete spolu šťastný. Stejně jako já s Jankem. Když přestaneme s tím naším ulítáváním. Tak jestli to takhle chceš? Chci. Já jsem do Janka blázen. Ale za tu kytku děkuju, jestli si ji teda ještě můžu vzít. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.